chci jenom připomenout, že naše téma, to, o čem mluvíme, je církev. A už na začátku jsme mluvili o tom, co si představí někdo, když se řekne církev. Máme různou představu, různou zkušenost. Často v tom našem prostředí je to i negativní zkušenost, negativní pohled na to, co třeba vidíme v televizi. Většinou je to takový pohled na něco, co už jakoby nepatřilo do dnešní doby, co je trošku podivného. Často tenhle pohled na církev nám představují třeba média. A my ale nehledáme tu odpověď v tom názoru lidí, nebo jak to vidí média, jak to vidí internet, ale díváme se do Bible. Jak Bible definuje toto společenství a co to vlastně církev je. Protože paradoxně církev není organizace, není to jenom nějaká struktura a něco, co je zastaralého už tady dávno, ale je to tak, jak o tom list Efeským, ze kterého my budeme i číst, jak o tom mluví, říká, že je to něco nadpřirozeného, něco, co Bůh začal, co vymyslel ještě před stvořením světa. A že nejde o nějakou organizaci, strukturu a budovy, ale jde o rodinu Boží. Že to, co Bůh připravil a vymyslel, to, co je ta pravá opravdová definice toho, co církev je, že je to rodina Boží, že je to nevěsta Kristova. A že Bohu jde o osobní vztah. Ne o struktury, ne o budovy, ale jde o člověka a o tu rodinu a o ten vztah mezi Bohem a člověkem, ale taky o ty naše vzájemné vztahy v rámci té Boží rodiny. A my jsme mluvili, různé příklady jsou v Bibli, metafory, obrazy, které nám přibližují, co to vlastně je, co to ta církev je. A my už máme tu první část za sebou a teď se díváme už do těch konkrétních výzev a povzbuzení, které má apoštol Pavel pro nás. A my pokračujeme v té prosbě. On jako člověk, který tomu poslání přinést evangelium, tu dobrou zprávu o záchraně, která je v Ježíši Kristu, vlastně tomu nasadil celý svůj život. Pak my dneska už víme, že nejenom svůj život, ale i svůj smrt. Že to bylo něco pro ně tak zásadního, že prostě obětoval svůj život kvůli tomu, aby to poselství o tom, že je tady Bůh, který miluje člověka, že Bůh poslal svého syna, že Bůh nás zve do své rodiny, tak nasadil všechno, co měl. Veškerou svou energii, svůj čas, protože to byl jeho smysl života. A teď my budeme číst ze 4. kapitoly listu Efeským od 17. po 31. verš. Takže pokud chcete si to najít ve svých biblích, mobilech, tak klidně, abyste to mohli sledovat, anebo jenom můžete poslouchat, protože teď budeme číst ten text. Toto tedy pravím a dosvědčuji v Pánu, abyste již nežili tak, jako žijí pohané v marnosti své mysli. Mají zatemněné myšlení a jsou odcizeni od Božího života pro nevědomost, která je v nich kvůli zatvrzelosti jejich srdci. Otupěli a oddali se bezúznosti, aby s nenasytností páchali každý druh nečistoty. Vy však jste se o Kristu takto neučili. Pokud jste jej v skutku slyšeli a byli v něm vyučeni tak, jak je pravda v Ježíši. Že totiž máte odložit toho starého člověka, který žije podle dřívějšího způsobu života a hyne v klamných žádostech. Obnovovat se duchem své mysli a obléknout toho nového člověka, který byl stvořen podle Boha ve spravedlnosti a svatosti pravdy. Proto odložte lež a mluvte pravdu, každý se svým blížním, neboť jsme údy téhož těla. Hněvejte se a nehřešte. Slunce ať nezapadá nad vaším hněvem. Nedávejte místo ďáblu. Zloděj ať již nekrade, ale ať raději pracuje a dělá vlastníma rukama něco dobrého, aby měl co dávat tomu, kdo má nedostatek. Z vašich úst ať nevychází žádné špatné slovo, nýbrž jen takové, které je dobré k potřebnému budování, aby dalo milost těm, kdo je slyší. A nezarmucujte Ducha Svatého Božího, jím jste byli zapečetěni ke dni vykoupení. Všechna hořkost, zuřivost, hněv, křik a rouhání, ať jsou od vás odňaty zároveň ze vší špatností. To je dnešní text, do kterém my chceme přemýšlet. A já jsem to nazval zakázaná zóna. Protože mluvili jsme o tom, Pavel měl výzvu, abychom svým životem reprezentovali Krista.
Jinými slovy, my jako nevěsta, abychom reprezentovali svého ženicha. Abychom ukazovali na svém životě to, komu patříme, a kdo je naším manželem, koho milujeme, kdo je nám vzácný. A většinou to tak bývá, že to, co máte rádi, co se vám líbí, nebo kdo se vám líbí, tak vlastně člověk se jaksi proměňuje do podoby toho, co má rád, nebo koho má rád. Začne mít stejné věci rád. Prostě se člověk přibližuje tomu, co je jako jeho ideál, po čem touží, nebo koho miluje. A je to podobně i s námi, teda má to být podobně, že jestli člověk je následovníkem Ježíše Krista, tak má se proměňovat do jeho podoby. O tom jsme mluvili minule. A to byl takový pozitivní příklad, pozitivní napomenutí, výzva, abychom byli podobní Ježíši Kristu, protože on je ten vzor. On je ta forma, do které my máme růst a kterou jaksi máme napodobit. A proto je důležité pro nás, abychom ho znali, abychom o něm poslouchali, studovali, četli o něm a poznávali ho, jaký je, jak on miloval člověka, jak jednal s lidmi, jaký měl přístup k lidem, jak on, který byl roven Bohu, si vůbec nenárokoval postavení, slávu, ale se ponížil a stal se služebníkem. Tohle je jedna z věcí, kterou my můžeme napodobovat. Že člověk nepovyšuje sebe, ale má toho druhého za důležitějšího než sebe. To je jeden z těch zákonů nebo zákonitostí, které jsou v Ježíši Kristu, kde on nás učí takto žít. No a ten dnešní text je zase tak postavený negativně. Minule jsme dostali ten pozitivní příklad, jak má náš život vypadat, a dneska jsme četli o tom, jak náš život nemá vypadat. Na co si máme dát pozor. A znovu je tam taková výzva, kterou on začíná a říká, toto tedy pravím a dosvědčuji v Pánu. Že Pavel si bere na pomoc, říká, já vás prosím, jakoby ve jménu Pána Ježíše Krista, ve jménu toho, který obětoval svůj život za tebe. To je velmi silný argument. Ještě někdo prosí ve jménu lásky toho, který za tebe položil svůj život, aby si nějak žil, a teď v tomhle případě, aby si nežil tak, jako žijí pohané, v marnosti své mysli. Co to znamená? Co to znamená, abychom nežili jako pohané? Je to strašně jednoduché, my jsme o tom mluvili. Pohané, kdo jsou? No, to jsou všichni z toho pohledu autora, protože byl tady židovský národ, který měl poznání živého pravého Boha, a pak jsou pohanské národy. To není něco hanlivého. Tím se jenom označuje skupina lidí, která nenásleduje pravého Boha. Nebo vůbec, která nenásleduje Boha obecně. A takže tady říká, vlastně nežijte tak, jako žijí lidé v tomto světě, který neznají Boha. A my žijeme v tomto světě a my jsme obklopeni světem, a zvlášť tady i Kendler o tom mluvil, když jsme se bavili, že podle některých statistik, jsou různé statistiky, ale podle některých statistik je Česká republika druhý nejateističtější stát ve světě. Takže my žijeme ve společnosti, která, nemyslím si, že to tak úplně je, ale statisticky se k tomu hlásí, že vlastně lidi odmítají Boha, nebo odmítají to, že by člověk ho mohl poznat a mít s ním jakýsi vztah. Takže tady ta společnost je formovaná vlastně tou realitou, kterou vidí, do které se lidi narodí. A my vidíme, že tohle prostředí nás, to, čemu říkáme svět, nás obklopuje, dýcháme to v této společnosti. Lidi jsou tak nastaveni, tak žijí, že je vlastně jenom tento život. A na tohle narážíme v práci, ve škole, média o tom mluví, internet, hudba nás dotuje tady tím přístupem k životu. A taky lidi, kteří kolem nás, kteří neznají Boha, se kterými jsme ve vztazích, tak vlastně mají tenhle postoj. Je to všude kolem nás. A možná bychom čekali po tom, o čem jsme mluvili minule, že Bůh nám tady zanechal ty nejmocnější skutečnosti nebo nástroje na to, abychom žili život podle Boha. A to je Boží slovo a to je jeho duch. Tyhle dva instrumenty Bůh použil, když tvořil tento svět. Všechno povstalo skrze Boží slovo a skrze Božího ducha.
Všechno bylo stvořeno. To jsou ty nejmocnější věci, které existují v bytí, v existenci. Je Boží slovo a jeho duch. Není nic mocnějšího. Ani to, co my dneska dohledneme do vesmíru, jsme schopni sledovat hvězdy, které jsou mnohonásobně větší než je naše slunce, které by nám spolkly celou naši sluneční soustavu, ani bychom si to nevšimli. Pak jsou tady černé díry, které mají ohromnou gravitaci. To je tak obrovská síla, že se tam dochází k deformaci času a prostoru, že my vlastně nevíme, co tam je. Protože tam je tak ohromná síly, které my si tady nedokážeme představit. A pak je tady Boží slovo a Boží duch, které jsou mnohem mocnější než nejmocnější černé díry, které udržují galaxii pohromadě. A tyhle skutečnosti dal Bůh k dispozici člověku, který věří v Ježíše Krista, který ho následuje, aby proměňovali jeho život. Takováhle moc je přítomna a přesto jsme tady my a protože Bůh je Bohem lásky, tak nikdy nikoho nebude nutit a každý člověk je takzvaně strůjcem svého štěstí a musí se rozhodnout, jestli vůbec chce následovat Boha. A když se i rozhodne následovat a žít s Bohem, tak je to svěřeno jemu, jestli dovolí Božímu slovu a Božímu duchu, aby proměňoval jeho život. A nebo může křesťan říct, ne, to je strašně divný. Ale je to tak, Bůh nám nechává svobodu, i jako těm, kteří jsme se pro ně rozhodli, že nemusíme tak žít. A tímhle má i spousta lidí problém, protože říkají, tenhle člověk je křesťan, že se podívej, jak žije. Ano, je to často smutné, že křesťani neodrážejí charakter svého manžela, Krista, ani svého otce, Boha, a žijou jiným způsobem, ale je to možné. Protože křesťan má možnost říct i ne tomu novému životu. A proto Pavel dává tuhle výzvu. Dejte si pozor, abyste nežili tak, jako žije tento svět. A tady mluví o tom, jak žije tento svět. Mluví o tom, že žije v marnosti své mysli. Co to je žít v marnosti své mysli? Je to život, který nepočítá s Bohem, kterého myšlenky a myšlení nepočítá s Bohem. Nezapočítá do té rovnice svého života Boha. A tím pádem dochází k tomu, že je to nějaký limit tam. Že ten člověk žije jenom podle toho, jak on vidí věci a to je málo. Protože naše myšlení, a Bible nám o tom mluví, říká, že naše myšlení je a naše nastavení je poškozené jako člověka bez Boha. Jako když si představíte metr, kdyby vám někdo dal metr, abyste šli něco změřit, takový ten vytahovací, anebo takový ten skládací, nevím, jestli my tomu říkáme na Slovensku colštok, takový krásné slovenské jméno. A mně se to jednou už stalo, že se vám zlomí kus toho metru, nebo se vám utrhne na tom. A vy pak, když měříte, tak sice můžete měřit, ale každé vaše měření, když vy nahlásíte, kde jsem odměřil, že ta polička má být dlouhá 85 cm a ten člověk, který to uřízne, vy zjistíte, že ta polička je krátká, protože vám chybí 0. Vám chybí tam čísla. Vy prostě měříte, všechno, co měříte, tak vlastně bude špatně. A čím budete měřit dál, tak všechno vlastně bude špatně. A je to podobně, nebo když si představíte navigaci, když nezadáte kompletní údaje. A tohle je, myslím, že velmi dobrý příklad tomu, co to je ta marnost mysle. Když žijete jenom podle vašeho myšlení a ne podle všech údajů, které potřebujete. Jako když mi se to jednou i stalo tady v Praze, že jsem si dal do navigaci adresu, ulici a číslo. A když jsme přijeli na to místo, tak ten obchod tam vůbec nebyl. Protože jsme měli špatnou Prahu. Praha číslo 5 nebo Praha číslo 4. A nevím, myslím, že to bylo tak, že jsme tam prostě zadali špatné číslo a neměli jsme komplet adresu, takže ulice seděla, ale neseděla část Prahy. Takže jsem krásně jel, dodržoval jsem rychlost, měl jsem vzorovou jízdu, všechno bylo v pořádku, jedině jsem se nedostal na to místo, kam jsem se měl dostat. A je to podobně s lidma, když člověk žije jenom podle svého myšlení, jak on to vidí, jaká je filozofie člověka a představa myšlenky člověka, tak se může stát, že může žít i docela hezký život.
Problém ale je, že to bylo změřeno špatně a že se nedostane tam, kam by se měl dostat. A tak je to i s člověkem bez Boha. A proto Pavel říká, že když člověk nastoupí na tuhle cestu lidského myšlení, lidské filozofie nebo lidského pochopení, tak to, co se potom s ním děje, je, že on tam píše, že mají zatemněné myšlení, protože žili jako by lidi ve tmě. A víte, že když jste ve tmě, tak se orientujete velmi těžko a vždycky připomenu moji zkušenost, když jsem v noci šel a vy máte jenom ruce a jdete a přesně jsem minul ty dveře těma rukama a doprostřed čela jsem to schytal, protože člověk, když nevidí, když má zatemněnou jakoby pohled anebo mysl, tak vlastně mine to důležité, to, co je. A Pavel takhle říká o lidech, mají zatemněné myšlení, jsou odcizeni od Boha života kvůli nevědomosti, která je v nich, pro zatvrzelost jejich srdce. Chybí základní informace a pak člověk, když nemá základní informace, tak pak mu chybí něco. Svět se rozpadá a výsledek je, že člověk se vzdaluje víc od Boha. A my tam sledujeme tu spirálu, která vede dál, že nejdřív člověk, když odmítne přijmout tu pravdu, že tady je Bůh, který všechno stvořil, který má plán a že tam je záměr, tak to vede k tomu, že se zatvrdí jeho srdce. Že člověk tolik odolává Božímu hlasu, že se jeho srdce zatvrdí a pak dochází k otupělosti. Že člověk přestane vnímat to, že Bůh k němu mluví. A tento další krok je bezúznost, že člověk ztrácí hranice a dostává se do bodu, kde nenasytně páchá nečistotu. Že člověk pak se snaží nasytit jenom tím, co zná, a to je bezodný. Tam nedokážete, protože tenhle svět je konečný, je hmotný a naše duše je nehmotná a nemůže se nasytit tím, co je tady. A tak člověk se snaží nasytit vším, co je kolem nás, buď tím tělesným, hledá majetek, nebo zážitek, nebo prostě něco, co by jeho duši přineslo naplnění, ale člověk to nemůže najít. Ale k nám, potom čteme o tom, se dostala pravda. My jsme dostali ten správný metr a tím metrem je Kristus. My víme, jak člověk má žít, jaká je ta pravá podoba člověka. A proto tady Pavel říká, vy jste se však takto nenaučili Krista. Vy jste se ale nenaučili takto Krista. Tady my jsme četli, že o Kristu, ale v origináli tam není to, že vy jste se takhle nenaučili o Kristu, ale tam říká, vy jste se takto nenaučili Krista. A nejde jenom o to učit se o něm, mít informace, ale jde o to učit se jeho. Poznávat jeho. Jaký on je, protože on je předmětem našeho života. On je vzor, do kterého dorůstáme a jenom on je ta pravda. On je ten začátek. Od něj se měří všechno. On je to město, on je ta správná adresa, která nás pak i v tom našem životě přivede na to pravé místo, kam se potřebujeme dostat. Jedině v něm vidíme pravdu, v jeho životě, v jeho poslušnosti, v jeho přijetí kříže. On tady nemluví jenom o Kristu, o Božím synu, ale mluví o Ježíši. A vždycky, když se mluví o tom, že Ježíš je ten vzor, to znamená, že my se musíme zabývat, že ten věčný Boží syn se stal v určitý moment lidstva člověkem a žil tady na zemi a ukázal nám, jak vypadá opravdový život člověka. A není možné být skutečným člověkem bez vztahu s Bohem. Pokud člověk nemá vztah s Bohem, tak nikdy nebude opravdu tím člověkem, který má být. Protože když se podíváte na Ježíše, tak jeho skutky, jeho jednání bylo vždycky ve spojitosti s Bohem Otcem. A pak se Ježíš nebál sloužit. Protože věděl, že on sám nemusí hlídat svoji důstojnost. On sám nemusí hlídat cíl svého života, protože věděl, že v jeho životě je někdo, kdo připravuje budoucnost. On věděl, že může svobodně mít toho druhého za důležitějšího než sebe. A tohle třeba nám chybí jako lidem ve světě, že my máme pocit, že my se musíme o sebe postarat, protože nikdo jiný tady není, kdo by vzal tu péči o nás. Jestli já se nezajistím,
jestli já se nepostarám, tak kdo se o mě postará? Ale Ježíš žil jinak jako pravý člověk. Ježíš věděl, že tam jeho otec v nebi, který zná každou jeho potřebu, který je schopen ji naplnit, je schopen se o něj postarat, dokonce mu dát budoucnost a že Ježíš se může svobodně ponížit a že i když ho zadupali do země, do prachu a pověsili na kříž, tak on se nebál o svoji důstojnost, protože věděl, že otec ho povýší. A tenhle život je nabídnut i nám v Ježíši Kristu, kde my můžeme odevzdat své strachy, úzkosti, boje jemu, protože on se stará o nás a chce se postarat. A tohle je to, co nám tady říká, že jak jste se naučili Krista, jak ho znáte? Kým je on pro vás? Protože v něm je bezpečí, v něm je jistota, v něm je smysl a v něm je úplně jiná cesta, způsob života pro tebe, pro mě, než jaký si myslíme, že musíme žít a že bychom měli a že musíme žít v otroctví tohoto světa, kde o co se ty nepostaráš, tak to nebude. A Pavel, když mluví o tomhletom novém způsobu života, tak mluví o tom, že my potřebujeme něco svléknout starého člověka a že potřebujeme obléknout nového člověka. Protože je tady starý člověk, který žije podle toho způsobu života, který my vidíme v tohoto světa, a pak je tady nový člověk, který má žít podle Božího syna Ježíše Krista. A Ježíš to taky mluví, je trošku jinými slovy, to o tom, že máme svléknout toho starého člověka. On mluví, kdo chce jít za mnou, ať zapře sám sebe, vezme svůj kříž a následuje mě. Tady se mluví o tom, že je tady ochota umírat tomu starému způsobu myšlení, starým touhám, protože nový člověk je stvořen podle Boha, podle úplně jiných věcí a přemýšlí jinak. Nový člověk, máme si obleknout toho nového člověka, kterého vzorem je Kristus. Máme si obleknout jakoby Pána Ježíše Krista na sebe. Tohle je takový zvláštní obraz. Co to znamená? Když o tom přemýšlíme, tak vidíte třeba, že když se něčím stává, je to třeba voják. Když vám někdo řekne, že je voják, tak si říkáte dobře, ale když si oblekne uniformu, tak najednou vy víte, že aha, teď to, co si obléknul na sebe, není jenom, že si dal šaty. Protože my známe to přísloví, šaty nedělají člověka, nebo něco takového, že nemůžeme soudit druhého podle oblečení. Na druhou stranu, když si voják obleče uniformu, tak v tu chvíli se viditelně stává tím, co je, a najednou on přijímá tu identitu. Je nám to zřejmé i pro něj a i pro každého, kdo se na něj dívá, ví, že má co dočinění už nejenom s tím člověkem, ale i s tím vším, co ta uniforma reprezentuje. Že tenhle člověk už já když urazím jeho, už jsem neurazil jenom jeho, už urážím armádu České republiky. To samé policie. Ten člověk má najednou autoritu, kterou tou uniformou si oblékne si autoritu, a když vy ho už uhodíte, už jste neuhodili toho Petra, už jste uhodili člověka, který zastupuje zákon, a tak budete souzeni. A tady nám Ježíš říká, oblečte si mě, protože když si mě obleknete, to má moc. Když si obleknete si Ježíše Krista, tak to změní váš způsob fungování, vaše hodnoty, cíle, váš život. A kde tato proměna začíná? O tom my jsme četli, že proměna začíná v mysli. Vy jste se však takto Krista nenaučili, že totiž máte odložit starého člověka a obnovovat se duchem své mysli. Ta proměna v nás nezačíná skutkem a činem a nějakými pravidly, ale začíná v mysli. Mysl je to místo, kde Bůh začíná pracovat v nás a kde Bůh dělá změnu. A tam je zajímavé, že my, když čteme, tak ten překlad trošku nás není úplně dokonalý, protože on zní, jako bychom se my měli obnovit. Ale to my nedokážeme. My jako lidi se nedokážeme změnit. Ale tam v tom originálu ten text říká, dovolte, abyste byli obnoveni. Nechte se obnovit v duchu, duchem Božím, ve své mysli. Je to něco, co Bůh v nás je schopen udělat. Když vy se rozhodnete, já si tě chci, Pane, obléknout, tak dáváte ano Božímu duchu a on začíná měnit vás
přes vaši mysl, že začínáme jinak přemýšlet. On je schopen proměňovat naši mysl. A to je právě křesťanství. Právě křesťanství není, že já musím. Právě křesťanství je, Pane, ty mě proměň, zvnitřku mě proměň. A Bůh to znamená, že Bůh vám dá novou mysl, nové touhy, nové myšlení, které odpovídá Božímu myšlení, které je stejné, jako chce Bůh. A co chce Bůh? Co je to, co chce Bůh? Bůh, my víme, co chce. Bůh miluje člověka. Dokonce ho miluje tak, že za něj obětoval svého syna. Bůh je láska. Podstatou obnovy našeho myšlení je, že začínáme jinak vnímat lidi. Že člověk už není pro nás konkurence a ohrožení, ale je místem, kde se má projevit moje láska. Moje trpělivost, laskavost a služba, aby ten člověk poznal taky Boha, protože to nejvzácnější, co je a co Bůh dá poznat, je mít vztah s Bohem. Neexistuje nic krásnějšího, nic hodnotnějšího, nic vznešenějšího, než je mít vztah s Bohem. To je to nejvíc, co člověk může mít, že Bůh je život, Bůh je láska. Dotknout se Boha znamená poznat lásku. Lásku, která není podmíněná, která čistě proudí směrem k vám. A vystavit se tomuhle znamená ten maximální zážitek, co člověk může mít. A proto touha, obnovená mysl člověka podle Boha chce, aby ve tvém životě byl Bůh, protože je to to nejkrásnější, co můžeš mít, a chce vlastně sloužit, chce ukazovat lásku. A tohle je to, co přináší ta proměna v mysli. A ta změna začíná jakoby přes naši mysl. Že když my Pánu Bohu řekneme, Pane, proměň mě, změň moje myšlení, protože já často mi lidi vadí. Mám s nimi problém. Neumím je snášet a často si nemyslím, že ty jsi to nejkrásnější. Často je pro mě vzácnější něco jiného, než si ty, Bože. A když člověk takhle upřímně to Bohu řekne a poprosí Boha, aby začal proměňovat jeho myšlení, tak Pán Bůh začne měnit naše myšlení do jeho podoby a začne dělat to, že začne být Bůh pro tebe vzácný a člověk začne být pro tebe vzácný. Začne měnit to, jak přemýšlíš o světě, o sobě a o hodnotách v tomto světě. Takže takhle Bůh začíná tu proměnu. Ale není to jenom něco teoretického. Ta proměna je velmi snadno uchopitelná, má konkrétní formu. A my jsme o ní četli, kde tady Pavel nám říká, jestli toužíš po té proměně, tak pak to bude takhle konkrétně vypadat. Kde nám říká 25. verš. Proto odložte lež a mluvte pravdu každý se svým blížním. Pro tebe to konkrétně znamená začít dělat ty věci. Když Bůh tě promění, tak už přestaň mluvit lež. Aby si se někomu zalíbil, aby si mu schválil, protože aby si byl v jeho očích dobrý. Mluv pravdu. Každý se svým blížním, neboť jsme údy téhož těla. Tady to mluví k nám do církve, abychom se nebáli být upřímní. Ano, to je těžký někdy. Ono to je těžký někdy nám si vzájemně říct tu pravdu. Víš, ale tohle nebylo úplně tak, jak to Pán Ježíš chce, aby to ve tvém životě bylo. Není to snadné to říct druhému, ale tady jsme vybízeni k tomu, abychom to dělali. A abychom byli upřímní jeden vůči druhému a abychom v lásce říkali si věci. A ono to je někdy velmi těžký, ale máme odložit lež a mluvte pravdu každý se svým blížním, neboť patříme k sobě, jsme spojení a potřebujeme, minule jsem o tom mluvil, že Milan potřebuje vaše oči, protože jeho oči sebe nevidí. A on potřebuje vaše oči, abyste mu řekli, co není v pořádku. A není to snadné, někdy nás to zraní, urazí, když nám to druhý něco řekne, ale pamatujte na to, že Pán Ježíš tohle chce, abychom si i věci řekli, i které jsou těžké, abychom rostli do Boží podoby, ne abychom si ubližovali, ale abychom byli podobní Pánu Ježíši. A jestli nám záleží na tom druhém, jestli je milujeme, tak někdy i tohle budeme muset udělat. Říct tu pravdu, říct to, co je těžké tomu druhému, ale taky říct i to hezké. Nemyslíme si, že to je jenom špatně, ale říct si tomu druhému, dneska ti chci říct, že Kristus tě miluje, že jsi pro něj vzácný, že za tebe dal svůj život. Víš to, že Ježíš se dneska na tebe dívá s takovou láskou, že kdyby jsi byl jediný člověk na světě, tak on by se obětoval kvůli tobě. Víš to?
A tohle taky samozřejmě, že to má obě strany. Pravda je i krásná. A je potřeba i tuhle pravdu si vzájemně sdělovat, že jsi pro Ježíše tak vzácný, že by zemřel jenom kvůli tobě, kdyby jsi byl jediný člověk. Protože tě tak miluje, že dal svůj život. Takže pravda je na obě strany a hněvejte se a nehřešte. Tady se mluví o hněvu, protože když nemluvíme pravdu, tak v nás roste hněv. Že chceme zůstat třeba hezky, neřekneme, tak v nás začíná růst hněv. A když v nás roste hněv, tak to vede k nějakému výbuchu, k něčemu, protože to nejde držet dlouho v sobě, protože vás to zžírá. Hněv nás konzumuje, likviduje člověka duši. A proto tady Pavel říká, hněvejte se, protože hněv je i důležitý. Existuje špatný hněv a existuje dobrý hněv. O tom čteme v Biblii. Že máme nenávidět hřích. Tam hněv patří vůči zlému jednání některých lidí. Hněv, i Bůh se zlobí někdy a hněvá na hřích, na to, co není správné, ale Pavel říká, ale mějte kontrolu, hřích nemá růst v našem životě, ale je potřeba ho zastavit. A on to tam tak krásně říká, hněvejte se, neřešte slunce, ať nezapadá nad vaším hněvem. Pokud se na někoho zlobíte, tak vyřešte to v ten den. Ideálně. Aby ten hněv ve vás nerostl, aby vás nezačal ničit. A protože on o tom pokračuje, že na tomhle místě potom dává tu poznámku, nedávejte místo ďáblu. Nedávejte místo. Když člověk udržuje v sobě hněv a pustí hněv do své duše a začne ten hněv likvidovat, tak dáváš prostor satanovi, který přichází a na ten oheň, který ty založíš svým hněvem, on začne přikládat další polínka. A začne to využívat tohle místo a řekne, máš pravdu, podívej, zase se teď na tebe tak podívá a začne rozněcovat v tobě ten hněv. A tak říká, když udržujeme v sobě hněv, tak dáváme prostor ďáblu, aby získával víc a víc místa a škodil vlastně tvé duši. Potom pokračuje dál a říká, zloděj ať již nekrade, ale ať raději pracuje a dělá vlastníma rukama něco dobrého, aby měl co dávat tomu, kdo má nedostatek. Tohle si říkáme, no tohle musí Pavel říkat do církve, abychom nekradli, to snad nikdo nedělá. Ale to krádež má různou podobu. Někdy umíme okrádat lidi o čas, někdy v nás to bylo třeba i po komunismu, že co jste si nevzali a bylo to všechno naše, tak to vlastně nebyla krádež. A různé věci, o kterých jsme sami sebe přesvědčili, že člověk si může něco vzít. Často u nás to bylo takový ten vůči softwaru a vůči některým věcem. Vždyť na to máme právo, vždyť je to společné, nemám. Prostě různým způsobem někdy je i krádež přítomna v našem životě. A Pavel říká, otočte to. Nedovolte, aby ve vás bylo to, ale spíš snažte se, abyste žili takovým způsobem, že vy budete někomu pomáhat a dávat něco navíc. Že nestačí jenom něco odstranit, ale je potřeba to nahradit lepším. Tím, co Pán Ježíš dává do našeho života. No a pak tady máme, ta poslední část mluví o tom, se věnuje naší mluvě, naší řeči a mluví o tom docela dost tady z vašich úst, ať nevychází žádné špatné slovo, nýbrž jen takové, které je dobré k potřebnému budování, aby dalo milost těm, kdo je slyší. A pak přidává, nezarmucujte Ducha Svatého. Řeč je věc, která se nám nejhůř kontroluje. Řeč ukazuje, v jakém stavu je naše srdce a ten hřích, který vychází někdy řečí z nás, může mít různou podobu. Někdy to je to, co říkáme. Z vašich úst nevychází žádné špatné slovo. Někdy jsou to negativní myšlenky, slova, destrukce, jenom prostě negativní věci, které opouští. A někdy si to ani víte, co je těžké, že si to neuvědomujeme, že mluvíme negativně. A všechno je špatně, a tohle, a ta vláda, a to. A všechno někdy z nás vychází negativně. A často si to neuvědomujeme, protože kolem nás se to děje, lidi takhle mluví, a tak my to přijmeme a mluvíme tímhle způsobem. A Pavel nám říká, dejte si pozor, co vychází z vaší pusy. Protože to negativně často škodí lidem a říká, ne, tak to má být, ale ať je to pozitivní, to, co buduje, to, co přináší milost. My máme úžasné poznání, že Bůh tak miloval člověka, že obětoval svého syna.
máme úžasnou známost božích věcí, věcí, které se týkají každého člověka, protože Ježíš zemřel za každého. Že máme úžasné slovo milosti, že Bůh tě miluje, Bůh ti chce pomoct. Máme dobrou zprávu a tak si jdeme pozor, aby naše zpráva nebyla špatná. A nezarmucujte Ducha Svatého Božího. Tady Pavel přidává něco osobního ještě a říká, dejte si pozor, protože tím, jak mluvíte, můžete ubližovat vašemu nejlepšímu příteli. Vám byl dán Boží duch jako přítel. Pokud věříte v Ježíše Krista a následujete ho, máte velmi dobrého přítele, Boží duch, který vás nikdy neopouští. A to je na jednu stranu i nevýhoda pro Ducha Svatého, že Bůh sám v podobě ducha je s vámi v každé situaci. A musí být i tam, když my ošklivě mluvíme, když nemluvíme správně, když urážíme, když potom z nás vychází ty další věci, o které tady mluví, když z nás vychází hořkost, zuřivost, hněv, křik, rouhání, tak Duch Svatý tam musí být, protože vám byl dán, pokud v Boha věříte, a tohle všechno musí poslouchat. A v něm on je osoba. Duch není nějaký vliv nebo jenom energie. Boží duch, to je Bůh sám, to je osoba. A těžko se mu to poslouchá, když je v nám. A proto tady Pavel říká, nezarmucujte Svatého Ducha tímhle jednáním. Protože když takhle mluvíte, tak Boží duch je tím zraňován. Je to ubližujete mu. A zajímavé je, že Bohu na tom záleží, že Boží duch je to, co jsme zpívali, že Immanuel, že Bůh je s námi, je Bůh skutečně s námi v každé situaci. A vy vlastně sebou, jako věřící, berete Boha do každé situace. A tak je pro nás důležité si tohle uvědomit. Bůh je tady se mnou, dívá se na to, jak mluvím, jak přemýšlím. On to ví. A jestli já ho miluji, tak to musí něco se mnou dělat. Že vlastně nechci zraňovat. Vy nechcete zraňovat. Když někoho milujete, tak máte strach, abyste tomu člověku ubližovali, anebo něco způsobili, co se jemu nelíbí. Toho, koho milujeme, toho chráníme. A tady Bůh i skrze Pavlova slova chrání svého ducha a říká, jestli máte se mnou osobní vztah, tak je to velmi stejné tomu, když si představíte kohokoliv, že jste někomu blízký a teď, když na něj řvete nebo něco mu prostě říkáte ošklivé věci, tak zraňujete druhou bytost a Bůh to má stejně. Bůh může být zraňován od nás, protože se rozhodl být nám blízko, být s námi, měnit nás, dávat nám svoji lásku a jestli my nejednáme způsobem, který je jeho hoden a který se jemu líbí, tak mu ubližujeme. A tam nás Pavel k tomu vybízí. Dejte si pozor, Bůh má s vámi blízký vztah. Křesťanství je vztah s Bohem. A tak žijte tak, že aby Bůh se nemusel za nás stydět. A aby nebylo mu ubližováno. A teď, když máme nakonec k tomu něco říct, aplikace, co to znamená pro nás dnes? Ta první věc je, zkontroluj svůj metr. Jestli tvůj metr, to, jak svůj život vidíš, jestli nemá uřízlý ten konec, jestli to měříme dobře. Jestli ve tvém životě je Bůh, je pravda, protože on přináší tu pravdu do tvého života o tom, jaký život žiješ, co potřebuješ, abychom nelhali sami sobě. Že je všechno v pořádku, ale ve skutečnosti skončíme na jiném místě podle té navigace, kterou máme špatně nastavenou. Ta další věc je chraň svou mysl. Co pouštíš dovnitř, protože četli jsme, že jak život tohoto světa a lidi, kteří odchází od Boha, začíná v mysli a způsobem myšlení, tak život s Bohem začíná v mysli. Mysl je to bojiště, kde se odehrává to, jestli budeš žít podle Boha nebo ne. A tak kontroluj, co pouštíš dovnitř, co sleduješ, co posloucháš, nad čím přemýšlíš, jestli to je podle Boha. Ta další věc, buď aktivní v té proměně, nestačí jenom odkládat věci, ale je potřeba něco nového obléknout. Ten boží způsob života, obléknout Krista, dát jemu prostor a prostor Duchu Svatému, aby nás změnil a aby nám dával ty nové touhy, nové myšlenky, aby Bůh byl naší radostí. Protože když chceme si jenom brát, my potřebujeme pro něco žít. My jako lidi potřebujeme pro něco žít a proto potřebujeme nahradit to, co dáme pryč, musí být nahrazeno tím novým cílem.
A to má být ten boží život, Bůh sám. Dávej pozor na svou řeč. Tu jazyk může ničit nebo uzdravovat. A tak se musíme ptát, jestli to, co říkáme, jestli to, co mluvíme, jak mluvíme s lidmi, způsob, co jim říkáme, jak na ně reagujeme, jestli je to buduje, a nebo je to od nás odhání, nebo je to likviduje. A ta poslední věc, spolupracuj s Duchem Svatým. Protože on je ten, který má moc tě proměnit. Ale neudělá to bez tebe. Je to vždycky s tvým souhlasem. Ty jsi řidič toho tvého auta, ve kterém jedeš, on sedí vedle tebe, on je tě schopen správně navigovat, vést do cíle, dát sílu, všechno, co potřebuješ, ale volant máš v rukou ty. A on je ten, kdo proměňuje, ale ne bez tebe. A křesťanství teda není jenom změna chování, ale je to proměna celého člověka od mysli až po jednání. To jsme dneska viděli. A jsou oblasti, které jsou nebezpečné pro nás, které jsou tou zakázanou zónou, ne proto, že bychom o něco přicházeli, když tam nepůjdeme, ale proto, že jsme dostali něco mnohem lepšího. Něco, co se nedá srovnat s tím, co je v tomto světě, a to je Pán Ježíš Kristus a jeho duch, jeho přítomnost v našem životě. A my jsme voláni žít tak, aby to bylo na nás vidět, abychom reprezentovali našeho Pána, našeho ženicha, abychom ukazovali tu jeho lásku, která je i v nás, dalším lidem kolem nás. A tak to je to, co nám přeju. A dovolte, abych se ještě modlil nakonec. Pane, my ti děkujeme za tuto výzvu, kterou nám dává Pavel, kde nás chce chránit před tím, abychom nežili tak, jak to známe z tohoto světa, z čeho jsme i my vzešli, co je nám vlastní, ale abychom se učili žít tím novým životem. Pane, děkujeme, že ty nám nedáváš nové desatero a nové přikázání, ale to, co ty chceš, je, abychom ti dovolili být tobě samotnému, živému Bohu, být blízko nás, abychom ti dovolili proměňovat naši mysl, naše srdce, aby ty si nám vkládal do našich srdcí nové touhy, aby v nás byla tvoje láska, abychom milovali Boha, milovali lidi a abychom uměli tak mluvit, tak žít, aby naše skutky, naše myšlenky a i to, co mluvíme, aby reprezentovalo tebe, aby to budovalo druhé lidi, aby jim to neubližovalo, protože víme, že ty jsi láska, že to, co ty chceš, i tu pravdu, kterou přinášíš do našich životů, není proto, aby nás zničila, ale je proto, aby nás budovala, abychom rostli, abychom byli víc podobní tobě, abychom měli ještě hlubší vztah s tebou. A tak děkujeme, že jsme dostali to nejvzácnější, že máme Božího Syna, Pána Ježíše Krista, který je živým Bohem, který je tím milujícím Bohem, kterého máme v našem životě. Tak ti za to děkujeme a tak tě, Pane, prosíme, abychom věrně chodili s tebou i celý ten příští týden. Amen. Amen.